Jsme v bikeparku v Kálnici. Tenhle ten bikepark mám hrozně rád, protože přestože to není úplně velký kopec, tak tady je milion tratí a neznám žádný jiný bikepark, kde by bylo tolik skoků a klopenek. Dá se tady výborně natočit nějaký klipy, výborně pošerit nějaký zatáčky, takže hnedka potom, co otevřeli hranice, tak jsme se s Tomášem, Zejdou a s Willibaldem domluvili na tom, že vyrazíme sem na chvíli pojezdit. Ke všemu kluci z bikeparku místní Shapeři vůbec nelenili přes koronavirus a postavili spoustu nových vychytávek, spoustu nových vylepšení tratí, takže to jdeme všechno postupně projet. Tak, tohle byla lajna Funny Enduro. Tahle lajna je jedna z těch jednodušších. Je tam spousta dvojboulí, různých takových narychlováků, klopenek. Není to nic složitýho, je to dobrý takový na rozehřátí, ale i když je člověk rozehřátý, tak se může zajet a vyzkoušet si prostě to hulit. A tahle lajna se za stolik nezměnila, ale pamatuju si, že tam býval takový mrtvý místo, takový esíčko, kde člověk musel brzdit. A tam kluci namakali, postavili tam sadu klopenek, takže člověk prostě skáče jenom ten, tan, tan a parádně to navazuje, takže raketa. Každopádně kluci staví dál tady a Super Enduro jsem dojel odsud někde, tady odsud a bude pokračovat tady přes tady tu klopenku, tady tu, tak a tadyhle budou takovýhle boule. Takováhle sada boulí, další klopenka, která navazuje hnedka do další klopenky a tamhle další boule. A má to výst, má to celý výst až dolů. Masakr. Tak, tahle lajna se jmenuje Vito, myslím. Je to asi moje nejoblíbenější lajna v Kálnici. Je tam už docela dost skoků. Začíná to takovýma posílákama v lese. Pak nějaký zatáčky, pak jen boner. Už to není úplně pro začátečníky, ale mega se na tom člověk vyblbne.
je tam velký step up, a na kterým se dá trikovat, jak jste mohli vidět, a kluci zase to trošku vyladili a potom step upu hnedka, jak byla zatáčka doprava a sjezd dolů a zatáčka doleva velká, tak tam je nový step up, takovej ne tak vysoký, ale o něco delší, a celý to vypadá mega dobře, je to docela velký. Ono se nezdá takhle, ale na výšku to má, nevím, ten odraz může mít prostě 4 metry úplně jak nic. A to je fakt hustý. Tohle byla lajna SPDH, je to trať, na který se jezdí sjezdový závody, ale zároveň to je trať, na který je asi největší hustota skoků ze všech tratí v bikeparku v Kálnici. Doporučuji si trať nejdřív trošku projít, mrknout se na některé skoky, a oproti minulé jsou tam zase vychytaný, některé dopady jsou našejpený, jsou trošku předělaný skoky, aby byly plynulejší. To moc pěkný. Tak tohle byla prohlídka takových 3 nejdůležitějších lajn v bikeparku v Kálnici. Příště, až přijedu zase, tak natočím nějaký shreddit. Rád bych tady oflipoval ještě nějaký skoky, ale bohužel musíme teď vyrazit domů. Tak čus!